Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je námořní kapitán druhé třídy, pan Vladimír Stadler. Je to tak správně, pane kapitáne? Ano, je to, už je rituál. Dobrý večer s panem Kapalem. Já se pořád snažím mu říkat, že sice v papírech toto mám, ale jelikož jsem nikdy žádné námořní lodi nevelel, tak toto oslovení si zaslouží opravdu jenom naši ctění páni kapitáni, kteří, jak vím, velice dobře nás nyní poslouchají a neodpustili by mě to. Takže vy jste sice nevelel, ale v papírech máte kapitán druhé třídy, tak já to používám. Tak vám budu říkat, pane Stadlere, teda dobře. Budu určitě radši a klidnější. Tak dnešním tématem, jak jste se jistě dočetli, je československá námořní plavba a její lodi a osudy. Já jsem se dočetl, pane Stadlere, ano, prosím, bez kapitána, děkuji. Že jsme byli jako vnitrozemský stát největším provozovatelem námořních plavby, co se týče počtu lodí i kilometrů ujetých, nebo mír námořních, na celém světě mezi suchozemskými vnitrozemskými státy. No, stahovalo se to k Evropě, trošku jste mě dostal, nevím, jestli jsme někdy předstihli Švýcary, ale mám dojem, že nějaký měsíce jsme měli víc lodí, maximum, jak jsem se teď ještě trošičku dovzdělal, bylo 20, obvykle jsme jich měli někde kolem 12, 15, 17, takže se říká, že jsme byli druhá největší námořní velmoc po Švýcarsku a myslím si, že na to můžeme být docela hrdí dodnes. V podstatě ta námořní plavba, já co jsem se dočetl, viděl jsem i fotky těch nádherných lodí, tak fungovala až do 90. let, kdy pan Václav Klaus zřejmě, aby získal Nobelovu cenu, tak vymyslel za ekonomii, tak vymyslel velkou privatizaci. Mimochodem, podle některých ekonomů, jsme přišli o 2 biliony, někteří dokonce tvrdí, že 2,5 až 3 biliony, že nám rozkradli tady. A my jsme přišli o celou námořní plavbu, protože ji prodal nebo věnoval, nebo jak bych to řekl, panu Koženému. Jak vy se díváte, jako vy jste jezdil na tom moři, tak jak vy se díváte na to, co se s tím stalo? Já jsem naštvaný, abych se přiznal. No, já bych mohl být naštvaný taky a jsem naštvaný, ale slíbil jsem si sám sobě, že nebudu tady mluvit ponuře. Když se na celou věc dneska dívám, tak s odstupem tedy zhruba 23 let, protože námořní plavba zanikla roku 1997, já jsem ještě byl na poslední lodi, na které jsem sloužil u námořní plavby lodi Svitava, kterou jsme vezli tenkrát z Mangálie. A největší katastrofa je u toho lidská dimenze, což tito pánové naprosto ignorovali a bylo jim to v podstatě jedno. Bylo to obrovský dědictví všech kapitánů, kterým se musím omluvit, že jsme to neubránili, který začali v 50. letech, obchod s Číňanama, lze si to přečíst, všechno. Krásné stránky vznikly, námořní deník, namorníDeník.cz, kde si můžete i najít film Námořníci bez lodí. Mluví tam i mý přátelé a kamarádi v tom filmu. A ta plavba se rozvíjela. Víte, to byla taková jako trošičku chlouba. Vznikaly tam i unikátní věci, že absolventi většinou byli buď z Polska, nebo byli z tehdejšího Sovětského svazu, občas se našel někdo z Německa, z Jugoslávie, kteří měli námořní školu. No a samozřejmě na těch lodích docházelo k určitému takovému střetu, kde my jsme, nevím, já jsem to nezažil, nikdy nebojovali, bojovali jsme, kdo je lepší, ale vznikla taková československá, rusko-polská filozofie navigace, která samozřejmě tím zanikla, protože jsme se museli nějak domluvit. Rusové psali nějak lodní deník, Poláci nějak lodní deník. Takže tato unikátní stavba, která se udělala, zanikla. Myslím si, že jsme měli velice dobrý námořníky, teď to myslím od těch nejmladších námořníků, že jsme si je dokázali vychovat až po námořní kapitány.
Jistě všude najdeme špatné, všude najdeme dobré, nebudeme nic idealizovat, ale naše lodě byly vynikajícím způsobem udržovaní, kluci na to i byli pyšní, že jsme nejezdili, že z toho netekla res. A zánik této plavby v podstatě vedl, já bych řekl, k desítkám, ale svým způsobem ke stovkách lidských neštěstí. Někteří námořníci se neutopili v moři, ale utopili se v alkoholu, když to řeknu takhle. Přímo byla to hrozný se na některý dívat, nedokázali se adaptovat, někteří se velmi dobře adaptovali. Ale jistě, pan Kožený s panem Klausem všechno zprivatizovali, dostaneme se i k tomu, jakým zhruba mechanismem to šlo. Bylo jim úplně jedno, že lidi přišli o práci, ještě naopak tvrdili, že nás chtěli, že nám chtěli ty lodě zachránit. No, to by bylo asi tak, jako kdyby slepý říkal, že něco vidí. Ono s opačným znamínkem. No a nakonec zmizelo všechno. V podstatě, když vám to zjednoduším, tak je to asi tak, jako kdyby vám někdo prodal flotilu aut, na kterých by vázl leasing. No, prodal by vám to i s tím leasingem, byla by tam nějaká cena. Pak by nějakým způsobem vzal, záhadným způsobem, ten leasing na ty auta vám zaplatil ze státní kasy a vy byste šli a ty auta zkrátka a dobře prodali a jeli na dovolenou. Takže počkejte, abych tomu rozuměl. Na některé ty lodě, protože tam jsem se dočetl, že se zprivatizovaly i v celku nové lodě, které by mohly sloužit ještě řadu desetiletí. Zprivatizovaly se samozřejmě. Námořní plavba měla i starou zátěž, které bylo třeba se zbavit. Prodělečný snad nebylo, pokud vím nic, odborníkem na ekonomiku nejsem. Ale minimálně to byly lodě, které přinášely lidem práci a kde nebyly ztráty. Ale celkově námořní plavba nikdy nebyla prodělečná, to se nestalo. Jenže jak šla doba, tak se měnily lodě a ty nové lodě, takzvaný Panamaxy, čili loď největší dimenze, která dokáže projet Panamským kanálem. A tam byl kámen úrazu a to byly velmi výdělečné lodě, o který jsme v podstatě trikem, já ho zjednoduším, řeknu vám, jak to proběhlo, tak jsme přišli. Jak to proběhlo? Povídejte, to mě zajímá. A naše posluchače určitě taky. Protože my jsme se o tom tehdy vůbec, pane Štárlene, moc nedozvěděli. Tehdy se o tom, když se to dělo, tak se o tom nepsalo. Akorát pan Klaus vykřikl asi dvakrát v televizi víc takových kožených. No tak jistě, on vykřikoval víc takových jungů a víc takových... Ano. On tomu říkal kapitání českého průmyslu. Tomu imponovalo a říkal, že ty živnostníci, že se nemůžeme vrátit ke kapitalismu volné soutěže, ale musíme mít ty kapitány českého průmyslu a na ty on byl velice hrdý. Ty kapitáni pak byli různě pozavíraní, ne ty námořní, ale ty toho průmyslu. Ono, když něco uděláte z námořní lodí, tak otočíte kormidlem a podle toho, jak je velká, tak to trvá. A on se tenhle ten průšvih v podstatě tahl někde do 80. let a ani jsem nevěděl, že jsem jeho trošičku aktérem v 84. roce, kdy jsme třeba Kadáfímu vozili do Libie, já to řeknu rovnou, vozili jsme tam zbraně, vozili jsme tam houfnice, což o to už dneska je všechno promlčený. Ale Libie, jak je všeobecně známo z tisku, za tyhle ty věci neplatila. Byly sem různý dovozy, možná, že si posluchači vzpomenou, hlavně starší, že se sem vozili různý mixéry od firmy Daewoo. Auta. Bylo to takový trošičku, že nic jiného nebylo, ale Daewoo se dalo koupit. No a bylo to udělané tak, že Libie České republice neplatila. Prostě byly to nedobytné pohledávky. No a firma Daewoo řekla, nebo Libijci řekli, víte co, my máme s Daewoo velice dobrý vztahy, takže uděláme to trojsměnou. To, co vydlužíte za lodě, to nechte na nás, my to zaplatíme Daewoo a bude smazán v podstatě ten dluh český. To znamená, že to, co jsme my měli dostat od Kadáfího, tak zaplatili v podstatě ty Korejci ty firmy Daewoo.
Libyjci Daveu. Jenže tam je největší, za ty lodě v podstatě měli Daveu zaplatit Libyjci. No a ten libyjský dluh vůči České republice by byl smazán. To byla taková vcelku dobrá věc, akorát, že se trošku zapomnělo na ty Korejce. Proč se na ně zapomnělo, to já nevím. To by nám možná řekl pan Klaus, kdyby byl ochoten přijít, ale on už si nic nepamatuje. Radši. No, je to jeho oblíbená věta a nakonec neříkám nic, co bych tady si vykonspiroval. On i do tisku prohlásil někdy v roce 98, že už si na podepsaný papír na 80 milionů dolarů vůbec nevzpomíná. Neměl na to ani právo jako předseda vlády. Ale to bychom zacházeli do nějakých zbytečných detailů. Jenže firma Daveu zkrátka konstatovala, že Libyjci neplatí ty naše závazky. No co se stalo? Stalo se to, tenkrát se to týkalo československé námořní lodi Tatry. Byla to loď asi 240 metrů dlouhá. A on se vedl o ten spor se vedl někde ve Vídni. Tam byl celý ten libyjský dluh a tam se to všechno prostě mlelo. Pokud by posluchači chtěli, já to dám zítra na VKáčko. Mám svolení a mám veškerý materiály z tisku, pohromadě, který mě dal odborový svaz námořníků a i se svolením, že to můžu volně jakkoliv šířit, takže to šířit budu. Takže kdo si to chce proštudovat v podrobnostech, můžete se podívat na můj profil a najdete to tam ke stažení. Řekněte adresu, prosím. Na sociální síti VK pod mojím jménem Vladimír Stadler. Bude to na tam. Teda na ruské veřejnek. Ano, přesně síti, tak. Ano. No a co se stalo? Jako kdyby náhodou si stěžovali u britského soudu a v Immingemu, jako další náhodou tu československou námořní loď Tatry, zkrátka nevíme, kdo ji tam poslal, proč ji tam poslal, zdali to byla opravdu taková šílená náhoda. Takže do 24 hodin potom, co britský soud vydal rozhodnutí, že tedy se naše lodě musí zabavit nebo dát je do takzvaného arestu, dokud se to nevyřeší, tak Britové normálně postupují. Pokud neví, tak tu loď dají do arestu, čili ji nechají stát, nepustí ji ven. No a až se to vyřeší, tak ji pustí. No a ta loď jako kdyby náhodou vplula do těch britských vod, no což samozřejmě vedlo k tomu, že Britové okamžitě zareagovali a loď Tatry byla v arestu. Jenže na to se potom odvolával i Václav Klaus, kdyby se to nevyřešilo rychle, tak to, co měla ta loď hodnotu, tak by se nepokryly nároky Daveu, čili oni by zabavovali další a další naše lodě. No, panu Klausovi to v podstatě už mohlo být jedno, protože ty lodě už český stát mu neříkali pane. Ty už vlastnil Finop, vlastnil to Viktor Kožený a v podstatě to, že Václav Klaus, on potom tak hezky říkal, že chtěl zachránit námořníkům lodě, tak se nepodíval, za koho skládá 40 milionů dolarů. Složil je za Viktora Koženýho. To znamená, že britský soud tím, že stát složil záruku, tak v podstatě uznal, že ten dluh je původem československého státu. Libyjce vynechal, no tak okamžitě zareagovali, no a těch 40 milionů dolarů zkrátka zmizelo. No a protože jsme s Daveu měli smlouvu ještě na další dvě lodě, na Panamaxi, tak je neuvěřitelný, že Václav Klaus poslal peníze i za ty další dvě lodě, čili v podstatě tak, jak jsem to říkal zjednodušeně, šel a Kožený mu zaplatil leasing. No, byla to veliká jako legrace, to nikdo stačilo se zeptat, a komu vlastně ty lodě patří, protože privatizaci dělal Klaus, že jo. To znamená, lodě takhle zmizely, no a co měl Viktor Kožený? No tak Viktor Kožený měl lodě, ty provozovat nechtěl, ty leasingy jsme za něj zaplatili, bez pár drobných to bylo 80 milionů dolarů. No a to tím pádem, proč on by je provozoval, když je mohl krásně vzít a třeba prodat do starého železa a to, co vydělal, za to mohl jet klidně na ty Bahamy. Ono, víte, já to právě pro ty mladší, ty možná řeknou, o čem se vlastně bavíme, protože v tehdejším přepočtu kurzu to byly asi 2,2 miliardy korun. To by dneska bylo panu Bakalovi tak možná někde kapesný na nějakou dovolenou. Dneska, jak jste říkal, pane redaktore, že jo, tak jenom na obnovitelných zdrojích se
prodělal 1 bilion, čili 500krát tolik. Tak to skončila námořní plavba, no a já jsem byl na poslední lodi v roce 1996, jsme ještě vyzvedli v Mangálii, Svitavu, s tou jsme jeli. No a víte, už to tak všechno vypadalo trošku jinak. Bylo to takový, že jsme byli třeba zvyklí, že když jsme přišli na loď, tak to bylo obložený nějakým laminem a tady už byly jenom natřený nějaký plechy. Mm. Tak jsem to tenkrát komentoval a říkal jsem, tak teď si konečně připadám, že jsem byl najat. To už jsme byli na kontraktu. V tehdejší době neexistovalo odstupný, takže když jsem se ptal, jak bude teda naše penze vypadat, tak mě bylo řečeno, že teď máme kapitalismus a demokracii a o moji penzi se mě nikdo starat nebude. Víte, já to říkám jenom rámcově. Opravdu, pokud chcete, stáhněte si to, odpovím na otázky, pokud budu vědět. No ale ty námořníci ztratili v podstatě těch 17 lodí, ty se začaly pomalinku, protože už jezdili pod maltskou vlajkou, bahamskou vlajkou, tuším, maltskou určitě. Jak je to, já vás přeruším, promiňte, tomu já nerozumím. Já jsem se to dokonce četl, že tady zadrželi loď, která prola pod nějakou cizí vlajkou a že tam byli úplně jiní námořníci. Jak může loď plout pod vlajkou cizího státu, když evidentně patří jinému státu? Jak se to může stát? Já vám to, na to odpovím jednoduše. I vy můžete vlastnit firmu ve Spojených státech, můžete ji vlastnit v Africe, v Koreji, na Slovensku, kde se vám zlíbí. To znamená, že pokud Československá námořní plavba jednoduše, nebo já ji z toho nechci obviňovat jako společnost, ale ti moci páni, kteří ovládali tu plavbu, no tak si založili jednoduše firmu někde na Maltě, no a ten majetek tam, já nevím, jak se to dělá, to oni by nám řekli, pokud by chtěli, tak jednoduše ten majetek, jakýkoliv námořní loď tam převedete. Jo? A máte vesele zaregistrovanou loď. Ale ono... A nemusí ona mít každá loď domovský přístav uveden v papíře? Ale to ona má, no tak se to na zádi přemaluje. Pošlete tam námořníky, někdo vystříhá písmena, tam se to zamaluje a vesele se my to... My jsme měli Gdáňsk? Ne, my jsme měli Prahu. Taky na těch lodích to pak vidíte, protože loděnice to tam vyvaří, je to tam navařený, takže mnoho lodí potom vidíte, jak je to začerněný, můžete si přečíst podle těch vyvařených písmen, co to bylo a na to se vesele bílou barvou vyťuká valeta. Tak se to taky udělalo. Taky nechápu, proč my jsme měli koupený část přístavu od Poláků, kde jsme přistávali a proč tam byl uveden domovský přístav v Praze, když ty lidi se nikdy do Prahy nedostali. Tady bych se dostal trošičku na tenkej led. V podstatě podle zákona mezinárodního může ta loď mít domovský přístav klidně na vrcholku nějaké hory. To je čistě terminus technicus, protože existuje zákon o přístupu k volnému moři a není nic proti žádným zákonům, pokud si tam vyťukáme Prahu, když ta loď je registrovaná na ministerstvu dopravy. Jasný. Takže vrátíme se k té plavě. Mocipáni z Československé námořní plavby si založili někde na Maltě nějakou firmu. Vlastníci námořní plavby. Vlastníci. A no, vlastníci, tak vlastníkem byl Kočený, ne? No jistě. A měl tam určitě nějaký svý nohsledy, který za něj pracovali. Prosím vás, ovládal to pomocí mnoha a mnoho různých firm, které byly pak nechválně známý. Nějaká Deventry mě utkvěla v paměti. V těch dokumentech od Odborového svazu námořníků toho najdete v detailech. Jo. Tenhle ten proces. Ono... Převlajkujete loď. Ono se to v podstatě ukradlo státu. No, jistě, že když vezmeme to, že v podstatě stát dal záruky. Zaplatil za to Klaus ty miliony dolarů. Ano. No, znovu říkám, nakupte si auta na leasing, běžte za panem Klausem, když s ním budete dobře vycházet, a on vám ten leasing zaplatí za ty auta. Jo? A vy je můžete potom prodat a za ty peníze, které vám spadnou do kapsy se můžete klidně žít. Ano. Zaplatí je český stát, že? Daňový poplatník. Daňový poplatník zaplatí tenhle ten majetek. No tak někdo takovou možnost má, druhý takovou možnost nemá, že jo? Když se dívám, jak teďka válčí moji
bývalí souputníci s covidem, no tak docela závidím, jakým způsobem Viktor Kožený měl zametenou cestu. Zeptám se vás na další takový problém. Vy jste říkal, že se na ty důstojníky námořní studovalo v Sovětském svazu tehdejším, v Polsku a někde v Jugoslávii taky. Taky tam byli v Rijece, ano, bylo tam pár lidí. A to jsou ale důstojníci, kteří měli své odbornosti. A jakým způsobem se najímali ty námořníci, co trhli ty paluby? Takový ty pracovníci na ty lodi. Říkat o námořnících, že drhli paluby, samozřejmě, já jsem tu palubu musel drhnout a s velkou chutí mě tam poslali. A dneska vím, že to bylo dobře, protože člověk musel taky, když potom těm lidem měl vele, tak musel vědět, jak vzít ten kartáč do ruky. Ale to byli různě lidi, speciálně se vyznačovali, brali se různých profesí, brali se karosáři, brali se malíři a brali se taky lidi, kteří měli, jak jsme tomu říkali, potom na řece jsem taky jezdil, říkalo se tomu Čepslová univerzita, čili učiliště ČSPLO v Děčíně. No a ty kluci prostě přišli na roď, zkrátka, tam začali dělat lodníky, tam začali mít chodby, začali se učit od těch starších. No a učilištěm jim byla ta námořní loď a vyrostli z toho velice, velice kvalitní lidi, kteří, že jo, řeknu to i takto, protože pokud někdo stál u kormidla, tak u kormidla nestál důstojník, ale stál tam ten námořník. On měl mnohdy nebo většinou daleko větší praxi, takže když se jelo dolů po Mississippi, no tak jste musel velice dobře vážit, kdo si za to kormidlo stoupne, aby se lodivot nezbláznil, že ten člověk zkrátka nereaguje správně, no a ta loď se nesnaží vjet nebo nevjede na břeh, takže ty kluci něco jako umět museli. No a pokud byli dobří a šli dál, no tak se z nich stali loďmistři, museli rozumět, tenkrát byly ještě lodě, kde se vázaly bedny, čili oni museli rozumět tomu, jak se správně to váže, museli to umět udržovat, aby se nám to nerozjelo v bouři, neprojelo nám to někde, nepřevrátili jsme se. Museli se naučit pracovat s kotvou, ona práce s pořádným lanem, který je v tahu, no tak to je o ruce a k tomu si fakt může stoupnout jenom někdo, nebo byly situace, kde mnozí utíkali se někde schovat za roh, aby je to neustřelilo ruce, no a našli se prostě borci, kteří si k tomu stoupli a s těma lanama uměli dělat. Museli se naučit sloužit služby na můstku, čili vědět, co mají hlásit, jo, museli zase se stoupnout za kormidlo, pokud se někde manévrovalo, uhýbalo. Jistě z některý byli, jak se říká, neohební, ale to jsme byli, to se týká všech stupňů na té lodi. Takže ty námořníci prostě vyrůstali v nějaký takový osobnosti, kde ten první důstojník se pak na toho námořníka mohl spolehnout vledasčem. Tak z těch potom se rekrutovali loďmistři, kteří vedli tu palubní posádku. A mít dobrýho loďmistra na lodi, no tak to byla taková pro prvního důstojníka, pro toho čífa, no docela výhra. Myslím si, že i kapitáni ocenili dobrýho loďmistra. Loďmistr dělal co? Loďmistr byl v podstatě předákem, velitelem té palubní posádky, té čety a strojmistr zase té strojní části. Nesmíme zapomínat, že s náma jezdili lidi, kteří se museli starat o hlavní stroj, zase tam byli odpovídající námořníkům, byli motoráři, ale říkám, nerad bych zapomněl i na ty, co nás krmili, byli tam vynikající kuchaři, byli horší, byli lepší. Takže za těch dob, ještě než se začalo osekávat všechno, tak s náma jezdili kuchaři, stevardi, kteří uklidili tu loď, dokonce lodní lékaři, kteří byli velmi rychle odbouráni, pak to bylo nám dáno jako palubním důstojníkům a předávali jsme si tu službu lékařskou. Druhý palubní důstojník to měl, tak jsme si ji předávali. Tady máš tu lékárnu a modli se, ať se ti nic nestane. Jak to bylo, prosím vás, mluvím s praktikem, jak to bylo s financováním? Ta loď někam přijela, musela natankovat ten mazut. Tam to se platilo hotově, nebo se to platilo nějakýma kreditama, nebo jak to probíhalo? Víte, to bychom tady museli mít někoho, kdo byl velitelem lodi, aby nám to přesně řekl, co se ještě, jak se to jaký všechny cesty byly obvykle.
v těch přístavech to řídilo ústředí, byl náš takzvaný agent, kde když ta loď přijela, tak spolupracoval s velitelem lodi a platilo se to, pokud vím, tak přes účty tolik peněz by nikdo neměl, čili zkrátka a dobře vyřizovalo si to ústředí s tím agentem a tohle to bylo v gesci velitele lodi. Takhle se řešili i přístavní poplatky, poplatky za lodivody. Samozřejmě byla v kase finanční hotovost, ale jak přesně úplně se tohle to dělo, to byste musel pozvat někoho, kdo této lodi velel. Vrátíme se k tomu, jakým způsobem se v podstatě zlikvidovala ta námořní plavba. Já jsem se tehdy, jestli si dobře pamatuju, tak jsem se dočetl v denním tisku, protože to se ještě četly tištěné noviny, že Viktor Kožený zprivatizoval Československou národní plavbu a že to je podle našich ekonomů záchrana, protože byla ta plavba nerentabilní a stála by náš stát příliš mnoho peněz. Takže vy jste tady řekl, že ty lodi ve ztrátě nebyly. Jak tedy to potom probíhalo? Ti moci páni, kteří sloužili Koženému, tak ty to převedli na tu Maltu nebo někam jinam. A co se s těmi loďmi potom dělo dál? No s lidmi hlavně. No, hlavně se ptejme, co se stalo s lidmi. Protože co se dělo s tím majetkem za ubohé 2 miliardy korun, to je, jak jsem řekl, v podstatě dneska nadrobný. Já vám řeknu, jak k tomu, co se stalo. Těch lodí se zmocnili nějací zcela majitelé mimo Českou republiku. Já nevím, kdo byli potom ty majitelé, ale mohl to být kdokoliv ze světa. No a našla se parta lidí, která se snažila s těma novýma majitelema těch lodí, těm, kterým to Kožený prodal, jednat o tom, aby tam ty naše posádky zůstaly. To byli velice dobří lidé a pokud vím, tak se snad snaží i dodnes. Jenže velká část těch lodí zmizela natolik, že řekli, ne, děkujeme, my československý námořníky nechceme. Čili začaly se dělat veliký fronty a pořadníky, takže někteří ty kluci potom místo pár měsíců, jak byli zvyklí, byli doma třeba rok i více, no a nemohli v podstatě sehnat práci. Takže dlouhou dobu ještě českoslovenští námořníci na těch lodích sloužili, jenže víte, no, jak šel pokrok, tak se všude zdražovalo, zvyšovaly se mzdy a nakonec se zjistilo, že filipínští námořníci jsou daleko levnější, dokonce i filipínští důstojníci. Já jsem to naštěstí tohleto nezažil, ale co mě mý kolegové palubní čífové říkají, no tak to jsme měli se starým, čili s kapitánem, tak, že když tam byl ten druhý, třetí Filipínec, tak taky se stávalo, že jsme museli sloužit s nima, protože jinak by tu loď nabourali. A my jsme se chtěli dostat jako živý a zdravý domů. No. Takže takhle to pomalu mizelo, no a já hrozně nerad chodím, jak se říká, na pohřby, takže když jsem v 96. roce dojeli v neskutečné bouři do přístavu Baltimore, opravdu to byla bouře neskutečná, já dodnes děkuju kapitánovi, že nás toho dostal, tak jsem řekl, ne, dál to tady nepovedu, nebudu, jak se říká, u toho nejbolestnějšího, jak potom mě ty lidi říkali, že někde to předávali. Jeden kapitán mě ukazoval dokonce poslední stránku z lodního deníku a já jsem se dal potom k norům na takzvaný coastry, čili na lodě tak zhruba 80 metrů dlouhý, jezdilo se kolem Norska. Byla to strašidelná dřina, neskutečná dřina, protože tak, jak na lodích jsme sloužili vždycky 4 hodiny a 8 měli odpočinek, tak tam to byly novodobí galeje, kde jsme sloužili 6 hodin a 6 hodin odpočinek a ještě když jsme dojeli do přístavu, tak jsme se stejně nevyspali. To by bylo na další dlouhý povídání, takže já jsem ještě vydržel až do roku 99 na těch coastrech, kde odkud jsem pak odešel a začal jsem se živit prodejem GPS a satelitních telefonů. Chci říct, zeptat se tady na ty menší lodi okolo toho Norska, co se na nich vozilo?
Víte, na tom se vozilo všechno možné. Vozili jsme na tom i nebezpečný materiály, který třeba dávali takzvaný ferosilikony, do kterých, když natekla voda, tak z toho byl fosgen a taky jsem tahal jednoho námořníka z nákladního prostoru, který tam vlezl nerozumně. A vozilo se na tom tam plech z jednoho přístavu do druhého. Tam se naložilo nějaký auto, no, tam se naložilo pár rolí nějakého plechu. Takže to byla příbřežní plavba. Příbřežní plavba. Ovšem, tyhle ty pánové, ty si s náma vůbec nebrali servítky. Ty nás na říčně námořní lodi, která měla někde ponor 2,5 metru, mý kolegové, kteří mě poslouchají, tak jistě ví, co to obnáší, tak nás poslali v zimě přes Biskajský záliv, což je pojem. Takže na takovéhle lodi, kde ani můstek se tomu nedalo říkat, ale kormidelna, která byla nějaký 4 metry nad hladinou moře, v nějakých osmičkách, devítkách, štormech, jsme se prostě plahočili přes Biskaj. To bylo na utopení, tam jsme měli kapitána, bývalýho rybáře, bylo mu 62, Poláka, no a i ten jako přiznával, že měl strach. Takže oni se s náma nemazali. Tam tenhle Biskajský záliv je známý prudkýma bouřkama, že jo, a vysokýma vlnama. Nikdo se s náma nemazal, každému to bylo úplně jedno. Byli jsme tam 4 měsíce a když člověk přijel po 4 měsících, tak se nám tak lehce klepali ruce. Dokonce jednu loď, protože taky jsem si prošel čapslem, takže jsem hledal, co uměl. To byla ta první, na kterou jsem přišel ve strašném stavu. Tak když jsme někde stáli, tak mě kluci dávali svářečku a já jsem tu loď svařoval. Svařoval jsem ji, protože tam byly praskliny, tak říkám, kluci, dejte mě tam svářečku. Bylo krásně v Haugesundu. Vzal jsem a šel jsem vařit loď, aby jsme se nepotopili. Takže na takovýhle lodí. To nebyly šroty kolikrát, tak tohle šrot byl, ale jinak to kolikrát byly i dobrý lodě, jenomže ty moci páni, zase ty norský a Bůh ví, komu to patřilo, jako se nerozpakovali nás poslat někde do tam, kde ty lodě neměly vůbec co dělat a bylo jim to úplně jedno. Taky nakonec, víte, to je taková jako kuriozita nakonec. Já jsem byl poslán za trest potom na loď, která vozila cemen, dodnes mě hvízdá v uších. A když trest když jsem si ho odpikal na tom cementáku, tak se na mě ten šéf podíval a říká, paní Stadler, mám o vás jenom ty nejlepší reference a já vás jmenuji kapitánem. Na tyhle ty papíry jsem s těma lodě mohl jezdit, tak jsem poděkoval, jenže jsem nevěděl, kde je ten zakopaný pes a on je chtěl dát na tu loď, z které jsem v podstatě utekl, protože jsem věděl, že ta loď je nebezpečná. Když jsem pak učil na námořní škole, no tak, že omluvíte a mladí lidi mají rádi internet, tak když jsem řekl jméno lodi, tak si to našli na Wreckage a zjistili, že ta loď se opravdu převrátila. Naštěstí nikdo nebyl mrtvej. Jasně, a bez vás se převrátil. No byla beze mě, protože pak jsem dokonce četl vyšetřovací zprávu, já bych s tím v životě z přístavu nevyjel. To opravdu tam musel být nějaký můj kolega, který podcenil absolutně všechno. No ale bohužel ta loď se podcenila, ta loď se teda převrátila, v podstatě ne ani v bouři, otřesama tam naložili mokrou železnou rudu, která se sesunula na bok a do 5 hodin ta loď byla dnem vzhůru. Naštěstí to nebylo v bouři, takže všechny vylovili. No tak na této lodičce jsem si odsloužil 4 měsíce a 3 dny. Ale kapitána jsem tam odmítl dělat. No a tím pádem mě řekli, že prvního důstojníka už pro mě nemají a že jedině kapitána a jedině na této lodi. No tak jsem pokorně poděkoval, že je to pro mě velká čest a šel jsem se živit satelitníma telefonama a GPS navigací, víte. Taková už je moje povaha. Tak k tomu, k té námořní plavbě, by mě zajímala ještě jedna věc. Co všemu tomu říkali ti námořní kapitáni, důstojníci, kteří na těch lodích strávili velkou část života? No, nezapomeňme i na tu část palubní a strojní posádky, ty já kuchaře a stevardy. Všechny. Ano, já právě hrozně nerad, když se na ně zapomíná. Samozřejmě, já se s nima bavím, jsem ve styku s jedním kapitánem, který ho pozdravuju, protože nás zřejmě poslouchá. Tak to víte, no, řeší se to dodnes, ale řeší se ten lidský rozměr. Řeší se zkrátka a to, že se musí ty lidi, kteří tomu věnovali celý život, že se musí otáčet v hrobě. A
jen takovou smutnou věc, jako abyste viděli, kam všechno tohle to může dojít, tak zkrátka a dobře, já nemůžu říct jméno, taky ho neřeknu, ale za svý těžce vydělaný životní peníze si jeden námořní kapitán u H-systému koupil domeček. O domeček přišel, no a spáchal sebevraždu. No a protože to byl vynikající kapitán, kdo nás poslouchá, tak samozřejmě z námořníků všichni ví jeho jméno. A tento člověk přišel takhle o život, byl to vynikající člověk. Já když jsem potom k němu přišel, taky jsem chtěl jezdit na plachetnicích, tak s humorem jeho vlastním říká, chtěl jsem od něj nějaký, jak se říká, doporučení, tak říká, no to je hezký, tak až tam budete dělat kapitána, tak já vám tam půjdu dělat třetího důstojníka. To byl takový jeho typický humor. No a tento člověk přišel o život, díky tomu, že teda pan Smetka a další ukradli. No a tohle to nikdy námořníci jako nemůžou zkousnout, že v podstatě pan prezident Klaus, když odcházel, tak řekl, že ty lidi už jsou stíhaný 8 let a že to je utrpení, takže některým dal milost H systému a někteří dostali abolici, takže nebyli ani stíhaní. No a vidíte to, panu kapitánovi velké díky za to, co mě naučil, protože byl první, kdo se mě ujal a velmi hezky ujal. Co se týče toho H systému, že jste si na to vzpomněl, tak pan Smetka, ten sice seděl 8 let, ale co jsem se dočetl, tak on nikdy neprozradil, kam dal ty peníze, protože věděl, že zavřít můžou, pustit museli. A takže teďka se nám směje a má za sebou mrtvé lidi a teď se může smát, užívá si těch rozkradených peněz a za sebou zanechal nešťastné lidi a pan Klaus dneska, a to je otázka na vás, co na to říkáte, si dělá antré na dopředu na kandidaturu na prezidenta. No tak, dobře, když už to ode mě chcete slyšet, tak ono se dá postavit svoje kariéra, zřejmě i kandidatura prezidenta na nějakých mrtvých, že jo, na hrobech těch obětí. Tak on by nám řekl, že toto nevěděl, že si to nepamatoval, no tak musí mít vlastní nějaký svědomí, který má, nemá. Tak to já ho určitě volit nebudu. No. Protože co si budeme povídat? Až nám budou posluchači volat, pokud bych k některým z námořníků nemluvil z duše, tak prosím vás, zavolejte, páni kolegové, a řekněte, že vydete pana Klauze volit, ano? Ano. Takže ano, vy, pro kteří nás posloucháte, tedy z námořních důstojníků a námořníků, tak 8 hodin bude přestávka od 8:45 a ve 8:45 je potom do 9 hodin prostor pro posluchače a může se volat nebo psát SMSky na telefonní číslo s dotazy tedy na pana Stadlera na telefonní číslo 731 720 756. Tak a teďka opustíme moře a vodu, spoustu vody. A je to teda paradox, už jsme se o tom bavili posledně, když jste tady byl, ale vy jste přestal jezdit po vodě, po moři a začal jste líst na kopce. A na sakra vysoký kopce. Posledně, když jsme tady hovořili, tak jste říkal, že jste vylez na Matterhorn. Od té doby uplynula nějaká doba. Byl jste někde zase na nějakým takovým kopci, na nějakým takovým... Víte, pane redaktore, takové je můj život, jak na moři. Jo? Jednou jste dole a jednou vyjíždíte na vlnu a já jsem toho v životě dělal strašně moc. No a abych vám řekl, jak k tomuto došlo. Zkrátka jsem se upodnikal téměř k smrti. Doktoři mě předpověděli, že v roce 2014 nejpozději zemřu a dodnes vidím oči paní doktorky, která mě zachránila, která mě to řekla, že mám nejvíc dva roky života. Cukrovka byla někde, Bůh ví kde. A já jsem si jen tak na ní podíval a říkám si, takovou radost vám neudělám. No a pustil jsem se do sportu, což kdo mě zná tak, a neviděl mě nějakých pár let, tak se bude strašně divit, kde se to ve mně vzalo. No a já jsem ležel na gauči a můj synek začal povídat cosi o tom, že začne lézt a do toho horolezeckého kurzu jsem šel já. No samozřejmě, stal jsem se obětí horské vůdkyně. A
chtěl jsem se podívat do Himaláje, no tak mě bylo řečeno, že si mám vylézt něco v Alpách, abych zjistil, jak to je, no tak z toho bylo nějakých, tuším, 14 tisícovek tady po Alpách, abych si vyzkoušel, jak se spí ve 4,5 tisíci metrech. No a já jsem celou... Jak se tam spí? Blbě. Říká se tomu krabice na bolení hlavy. Hmm. A já jsem celou, možná, že si to někdo z námořníků bude pamatovat, ale těžko, jsem měl v kabině vždycky ten Matterhorn takhle z nějaké čokolády vylepený. No a když jsem ten Matterhorn konečně viděl, tak říká, Míšo, dá se na to vylézt? A ona říká, no dá. No tak 730 zhruba 30 dní o tom, co mě doktoři odepsali, tak jsem jim na ten Matterhorn vylezl v 8.50. No pak jsem se podíval do těch Himalájů, tam jsem jim nejdřív vylezl do 5550 a 2019 jsem se dohrabal až 5850, 6200 už jsem nedal, na to jsem vážně neměl. No a letos, když začal teda celá covidová komedie, nebo vlastně v loni už je to, no tak, loni, tak, já, moje, tak moje dobrá horská vůdkyně mě říká, tak pojď na Mont Blanc, teď tam nejsou návaly, no tak jsme akorát někdy kolem 16. 17. Jaký vysoký Mont Blanc, je to nejvyšší? 4810, západní Evropy. Západní, Elbrus je vyšší. Elbrus, ano. Asi 5650. Tam jste nebyl. Tam se chystá. No tak jsem teda říkám, no tak zkusíme Mont Blanc, no tak 21. září v 9 hodin 40 minut jsem se vydrápal ještě na Mont Blanc, no aby byla jen taková tak a teďka, legrace. Teďka vás trošičku budu se snažit nachytat. Víte, kterém roce se vesničani se Šamoní poprvé vyškrábali na Mont Blanc? No, nevím. 1861. 1861, vidíte to. Já jsem si to schválně našel. On ten Mont Blanc opravdu jako, já tomu nelituju, jsem rád, že jsem na něj vylezl, ale nikdy nepatřil, on tak patří prostě do těch karet, jo, že vám tam chybí jedno z těch S, ale... Jak se tak, tam leze? Blbě. Je to horší než Matterhorn? To se velmi těžko srovnává. Matterhorn je vyloženě skalní lezení a tady je kus skalního lezení asi 800 metrů, ale takového lehkého skalního lezení, když rozbít se tam hlava dá. Ono se říká, všechny cesty na Mont Blanc jsou špatný. A my jsme šli tou nejjednodušší, já bych ty ostatní jako nerad zkoušel svůj osud. Takže tam musíte proběhnout takzvaným Grand Couloirem, nebo Velký Couloir, když si to zadáte do YouTube, tak to najdete, kde musíte přeběhnout 80 metrů, kde padají šutry, šutrový laviny a vy se musíte dívat, jestli zrovna neletí, no a zkusit to přeběhnout. Takže je tam mnoho zádrhelů. Všichni, kdo píšou, že to je lehký kopec, prosím vás, nedělejte to, je to nesmysl. Chce to opravdu někoho, kdo tomu rozumí. A já když, pokud mě poslouchají horolezci, tak já musím zase říct, to je jako s tím kapitánem, já jsem horolezec klient, já si na to vždycky najmu někoho. Po umělé stěně tam si klidně polezu sám, ale pokud jdu někde na skály lézt nebo na nějaký vyšší kopce, vždycky si najímám horský vůdce, protože nerad bych ze sebe dělal frajera a někde spadl. Jediný, co je trochu učím, co se musím pochlubit, to je meteorologie, která mě nějak utkvěla v paměti z moře a jsem schopený aplikovat velice dobře i do těch hor, takže to ty horští vůdci zase ode mě trošičku mají nějaký takovej kurz. Ono se říká, že dneska v podstatě na Matterhorn chodí jako turisti, lezou. A na Mont Blanc? No víte, oni chodí tam ale i taky tam. Taky jsou tam mrtví furt. Oni tam nemají co dělat. Protože speciálně na Matterhorn to musí být, nebo měl by to být lezec, čili někdo, kdo má zkušenosti se skálním lezením, aspoň čtyřkovým, pětkovým lezením, neměl by to být nikdo, kdo zkrátka a dobře je jenom fyzicky dobrý, protože ty lidi poznáte, že horolezec má trošku nějakou techniku. My než uděláme dřeb, tak to si se sakramensky rozmyslíme, jestli se to nedá udělat s nějakou přídrží, o něco se opřít, udělat to s odtlakem. A ty lidi nemají prostě zkušenosti v pohybu po skále, pak je tam různě ty vůdci drží, různě se tam šíleně bojí. Mont Blanc je zase, že je nejvyšší, měl by ten člověk mít zkušenosti na mačkách, měl by vědět, jak funguje v nějakých nejdřív 3,5 tisících metrech, 4 tisících metrech, měl by mít něco na těch mačkách vylezený, protože jsou tam
určitý úseky, měl by vědět, jakým způsobem se leze s mačkama po skále, když vám to namrzne, nahoru jsme to šli, skálu jsme 800 metrů vylezli za 3 hodiny 40 a dolů jsme to šli skoro 6 hodin, protože to bylo namrzlý a museli jsme na mačkách. A když potom se ty lidi postaví, no najdete na Mont Blancu i lidi v teniskách, jo, a ten Grand Couloir vám probíhají a mají helmu přivázanou na batohu, no tak. Já tam radši jdu zkrátka s člověkem. Proč tam chodím s ženskou, to vám řeknu jednoduše, protože chlapi by mě příliš hnali. To ne, že by Míša nestíhala, to ona stíhá, ale má takový trošku pochopení, že už ta energie se u mě neuvolňuje, tak jak to bylo za mladé. Tak a teďka by mě zajímalo, já se přiznám, že jste nám ukazoval fotku a mě tam zaujala, já tady mám takovou vlaječku tamhle a vy jste ji tam se svýfotil i s tou vlaječkou na vrcholku toho Mont Blancu. Prozajte posluchačům, co to bylo za vlaječko? Tak to je taková moje oblíbená věc. Já věším vlajky samozřejmě českou, věším vlajku slovenskou, protože jsem byl taky lektorem námořní školy, což bych taky chtěl zmínit, protože to je pokračování, vlastně jedna z větví pokračování námořní plavby, československé námořní plavby. Ale věším tam vlajku různých spolků, ale kromě toho tam taky věším vlajku Doněcké republiky, kde já nejradši všechno vidím na vlastní oči, no takže jsem tam v roce 2019 v březnu byl. No a těm lidem, s kterýma jsem se tam potkal, no tak jim vždycky pošlu na vrcholku nějaké hory, tak jim pošlu tu vlajku té jejich Doněcké republiky. Taková moje zlomyslnost, kterou dělám, ale určitá i taková přesvědčení, že ty lidi... Mně se to líbí. Mně se to líbí taky, proto to dělám. Ano, já vím, že se tam byl s Ivanem Gratochvílem a se senátorem Jaroslavem Doubravou. Ano, prosím, dělal jsem doprovod Jaroslavu Doubravovi, který by nás taky mohl poslouchat. Kdybych řekl, že to byla pro mě čest, tak bych se něco dozvěděl, čili já řeknu to, jak s tím kapitánem podobně, takže já řeknu, že pokud nás pan senátor Jaroslav Doubrava poslouchá, tak Jaroslava pozdravuju a děkuju, byla to velice příjemná cesta, to je tak asi, co velice dobře snese. Tak to on rád uslyší, ale to, co řeknu já, tak zase neuslyší, protože já teďka si nás poslouchá, takže mu řeknu, že ho mu budu volat, abychom se domluvili na pořadu. Protože už se na něj lidi ptali taky. Tak to se vůbec nedivím, protože ta cesta s ním byla asi 6-7 dní. Velice, velice příjemná, rád na ní vzpomínám. Velice, velice to bylo hezký, no. To byla velice hezká cestička. No teďka jenom jsem se zase dočetl nedávno, že tam ukrajinská armáda obnovuje ofenzivu v Donbasu, že tam zase střílejí tím těžkým dělostřelstvem Minskem 2 zakázaným na nějaký obytný ty čtvrti tam. Tam myslíte si, že tam někdy bude klid? To nedokážu posoudit. Je to strašná tragédie. Ono, co se říká ono to taky vypadá, že s Amerikou je to na věčné časy a víme, jak to dlouho trvá všechno. Nevím, ale pokud by mě náhodou někdo chtěl říkat, že jsem udělal něco špatného, tak já ho velice rád pozvu na prohlídnutí fotek, aby viděl, co napáchali ukrajinský zbraně na straně Doněcké. Já vždycky podotýkám jednu věc. Já se nemůžu podívat na ukrajinskou stranu, co napáchali doněcké zbraně na Ukrajině, protože by mě tam ani nepustili. Já jsem na černé listině. Ale nicméně mám, dokonce jsem přesvědčil jednoho taxikáře, který nás vzal ne nikde, kde by se nesmělo. Ono se tam smí, ale nikdo rozumnej tam nejede. Takže jsme se tím taxíkem dostali až do Doněckému letišti, kde zkrátka říkal, dál nejedu, víte, tamhle v té ulici, tam je to otevřený a tam už jsou ostřelovači. Takže jsem se dostal poměrně dost daleko. On ty fotky totiž ku podivu nechce nikdo vidět. Takže takový krásný věci jako postřílený děti a jejich památníky, Alej andělů. Pokud má někdo zájem, mile rád mu to ukážu, než mě bude odsuzovat za to, že jsem tam jel. Já jsem to chtěl, já si tady beru příklad z mýho kolegy a kamaráda Ivana Kratochvíla, který mě imponoval na jednom náměstí, že prohlásil, já jsem to chtěl, slyším o tom pořád, tak jsem zvedl, on řekl doslova prdel a jel jsem se tam podívat. No tak mě to inspirovalo za rok potom, že jsem teda tu svoji zadnici zvedl a jel se tam podívat taky. No, Ivan tam byl několikrát a nejenom Ivan, tam
jeden z našich dalších hostů, biskup Timotej, ten dokonce byl v klášteře, který tam kdysi zakládali, stavěli a dneska je v té ostřelovací zóně, tak on tam měl podpořit tehdy ty řádové sestry a bratry. A takže přišla tam ta dělostřelba a blížila se takhle, jak se zastřelovali k tomu jejich klášterů, co byli schovaní a už se loučili se životem a říkali, když ta poslední bomba, která tam náboj, 30 metrů od toho baráku a dál nestříleli. Takže je Bůh ochránil. No, to doslova ano. Tak to by bylo na další obrovský povídání, jak jsme jeli potom podél bojových linií, protože celníci zavřeli, tak jsme jeli k Azovskému moři, takže jsme byli od ukrajinských kanonů někde 1,5 kilometru a taxikář nám řekl, že asi před dvěma měsíci mu tam ustřelili zadek od auta z minometu. No tak to nám s Ivanem bylo velmi dobře. Takže takové věci. Víte, no tak trošku dobrodruh. Budeme na velice veselější věci. Určitě, já si myslím, že ano. Já se budu ptát na to, na Elbrus. Já jsem viděl fotky z druhé světové války, jak tam na Elbrus vylezli němečtí horští myslivci a pověsili tam na nejvyšší horu Evropy, pověsili Hakenkreuz, německou vlajku. Máte povědomí, jaký výstup na Elbrus je? Jestli je těžký, lehký. Mám povědomí, zase tam byla Míša s nějakýma svýma klientama, tak asi takto, pokud snášíte nadmořské výšky, tak údajně i od člověka, který tam s ní byl, mám hlášení, že to nic těžkého není. Je tam akorát riziko špatného počasí, jedna skupina tam nevylezla právě kvůli nějaké bouři. Jinak pokud zkrátka dáváte někde přes 5 000 metrů, 5 500, tak by to neměl být problém. Ale nepodceňujme hory, ono lesci říkají, nebo já řeknu teda, my lesci říkáme, dokud do toho nenalezeš, tak nevíš, co to je. Teď si zeptám další takovou věc. Kdybyste si mohl u kouzelného dědečka přát jedno veliké, největší přání. Přál byste si nějakou krásnou cestu po moři na nějaké nádherné jachtě? Nebo co byste si přál? Kdybyste měli jedno přání od kouzelného dědečka, po čem byste nejvíc v životě teď toužil? Tak to jste mě strašně zaskočil, protože já jsem se nedal tady těma svědkama covidovýma, ani popíračema, ani nikým zastrašit a já jsem si udělal ten život v podstatě díky tomu, že jsem zvyklý vegetovat na lodi a zase kdo mě znal, tak věděl, že jsem byl různě schopen vyřezávat, lepit kostelíčky a já jsem si vlastně uvědomil, že jsem si z toho, ze své zahrady udělal takovou námořní loď. Úplně fantastický je, když můžu vzít psa a jít s ním do lesa, chybí mě posilovna, chybí mě lezecký stěny, ale já v podstatě jsem se přistihl, že vlastně žiju tak trošičku, jako by když přejíždíme Pacifik. Protože jsem na to zvyklý, nehroutím se z toho. Na té lodi jsem ani tolik prostoru neměl. Takže co bych si ještě přál? Mám penzi, do které jsem se dožil, mám krásného mladého pejska, který mě drží v nějakým tom, vybavil jsem si, udělal dílnu. Pejska máte jakýho? Tibetskýho teriéra. Toho se ani neznám. Takovej černý mop. A taky inspirace v Himaláji, v Lukle na letišti. Tam je Brian, tibetský teriér. Ale to se pěstuje tady, chová. Teď dokonce fenku uchovňuju. Tak v podstatě nechci být jako nějaký příkladně nebo něco skromné, ale pokud ten život bude tak, že si dál budu moct fušovat v dílně, koupil jsem si soustruh, frésku, mám tam protahovačku na dřevo, jo, můžu jít na trénink, třeba ještě pojedu na ten Elbrus. Jako přece jenom jsem někde v 61 letech usoudil po neúspěchu na Island Peaku, že už nebudu pokoušet se vylézt ještě výš. Oni taky, doktoři, mě to ani nedoporučujou. Tak já bych řekl, nechci dneska lidi štvát, protože těm, co jsem předal firmy, tak vím, jak to mají obtížný. Tak bych nerad lidi štval, ale zkrátka s tou penzí a s tím, co jsem vám tady říkal, tak jste mě zaskočili a nějaký kouzelnýho dědečka nemám. Jestli byste jel radši se podívat po moři, anebo jestli byste někam radši vylez.
ty dvě vaše životní náplně? Tak kolikrát si tak říkám, jestli bych se ještě jednou rád nepostavil někde na můstek a kousek si neodnavigoval. Vyloženě, že bych potom toužil, ne, ale kdyby se mě ta příležitost naskytla, tak určitě bych tím nepohrdnul, to zase ve mně zůstalo tohleto. A já si spíš přeju, abych ne ještě vylez něco vyššího nebo obtížnějšího, ale abych se zase mohl vrátit do Alp. Teď jsem zase lákanej tady do takzvaně do Labáku, protože já lezu i po ledopádech, tak že si půjdeme vylez nějaký ledopád, to je moc hezký. V loni jsem byl Míšou zlanařen na 100-metrovej. A tož, pokud ten život půjde tak, jak jde, a nebude hůř, no, tak je to dobrý, no. Tak byste ani v kouzelně dědečka nepotřeboval. Jestli pak se taky někdy jel na takový zábavní turistický lodi nebo jachtě nějaký, nebo jenom na těch obchodních škatulích? Ne. Jednak říkám, jezdil jsem s říčníma loděma, tam jako teda říční kapitán, to ano. Kdybych si udělal zdravotní prohlídku, tak bych mohl jezdit od hodiny znovu, jenže kdo by mě dneska chtěl, Vltava je pustá od turistů, tak koho bychom vozili. Ale jinak já jsem se stal potom lodním inspektorem, kterým jsem dodnes, takže dělám technické prohlídky lodí, pomáhám lidem s registracema, to je taky docela legrační zábava, když víte kam, já se to tak divím, proč ty lidi mají s tím problém, ale je to zase úředníčina a já vím, jakým způsobem zkrátka to vyplnit, aby to bylo dobře. No ale dělal jsem i věci, že jsem třeba lidem zajížděl nějaký luxusní jachty za mnoho desítek milionů korun. Byl jsem s lidma, že jsem jim šel prohlídnout nějaký jachty, které se stavěly v Istanbulu. Ale i jsem vzal třeba kšeft, to bylo teda úžasný, kde jsem jednoho guleta, to je dřevěná typická turecká loď, mělo to asi 18 metrů, z plachetnice je to, stará z 80. roku, ona byla taková trochu rozklížená, no tak jsem na to s majitelem vylezl a měli jsme takovou odizeu, kde opravdu to bylo, začalo to hned, když jsme vyjeli z Marmarisy, tak nám začaly hořet baterky, jo, a tím to mě mělo varovat, ale dojeli jsme s tím až někde k Palermu, tam se majiteli podařilo vypustit naftu pod motor, takže to hrozilo jako... Tím. Jo, takže jsem, no, že to budeme muset opustit, to je totiž neskutečný smrad, takže jsme milých asi 400 litrů nafty napumpovali do moře, no a tomu majiteli jsem dal 24 hodin nebo do rána do 4 rozmyšlení, jestli teda chce mě tam mít a že to zařídím a jinak ať si to zařizuje sám a já že jedu domů, já jsem tam byl jenom kibic, jak se říká. No tak ve 4 ráno jsem s ním zatřásl a říká, tak něco udělej. No tak jsem to dostal po peripetích do přístavu, no a tam už špinavej od všeho. Tam už na mě čekal kapitanát celý. No a když teda zjistili, kdo je kdo, tak jsem tomu nejvyššímu kapitánovi, co tam byl, tak ten se na mě podíval a říká, víš, co máš napsat, víš, co máš udělat, tak přijď, až se dáš dokupy. Tak jsem přišel, napsal jsem celou zprávu, taková krásná věc, načež on se hrdě postavil a prohlásil, neměli jste jinou šanci jednat, jednali jste naprosto správně a váš případ byl tímto uzavřen. No dovedete si představit, co by bylo za 400 litrů nafty vypuštěný do moře, takže takhle nám to prošlo. Pak jsme si tam připili, no a jasně. Takže i takovýhle veselý zážitky. Na to hodinu. Výborně. Dáme teď slovníky přestávku. Pustíme si nějakou muziku. A vy, vážení přátelé, můžete už psát SMSky, dotazy a po 8:45 i volat na telefon 731 720 756. A my dneska teď si už pustíme pár těch písniček. Tak máme po přestávce. A já ještě jednou zdravím pana Vladimíra Stadlera. Dobrý večer. Dobrý večer, správně to bylo. Kapitán. Ano, hned jsem taky pochválil. Tak a teďka můžete už, vážení přátelé, i telefonovat. A protože tady máme nějaké dotazy se SMSek, tak se podíváme na první z nich. Zdravím do studia. Oba špicový pány. Chci se optat pana kapitána Stadlera, jak on sám vidí vývoj světa
a jestli se shodne na vývoji světa se svými nejbližšími kamarády. Co si myslí, že nejvíce rozděluje lidi? Díky, Michal z Brna. Víte, dělat ze mě znalce a politika by asi nebylo úplně dobrý. Já si myslím, že co rozděluje lidi? Lidi dokáže rozdělovat všechno možné. Lidi dokáže rozdělovat vzdělání, dokáže rozdělovat zaměstnání, zájmy, typy lidí, všechno možné. A nechci tady dělat nějakou sluníčkovou politiku, ale já si myslím, že mnohdy, kdyby si lidi sedli a začali přemýšlet, nebo začali se bavit o tom, co je spojuje a ne co je rozděluje, tak by to bylo dobrý. A já vám to řeknu, to není jenom nějaká moje filozofie, když jsem podnikal. A mnohdy se stalo, že nám opravdu lidi skočili do biznisu. Tak jsem nešel tím, že bych jim začal okopávat kotníky, ale šel jsem a říkám, já jim zavolám. A končívalo to drtivé většině tak, že jsme si sedli, zjistili jsme, že ten druhej není takovej šílený nepřítel, jak jsme si mysleli. A vedl jsem to vždycky k tomu, aby jsme si řekli, nebo nějak tak odhadli, kolik procent nás rozděluje a kolik spojuje. A my jsme zjistili, že i když jsme někde na 20-30% nesmířitelní nepřátelé, co se týče konkurence, no tak jsme zjistili, že těch 70%, když dáme síly dohromady, takže budeme schopni na tom oba dva vydělat. A takhle to fungovalo a takhle jsem šel celý život a myslím si, že pokud mě někdo neřekne, no s tebou se o tom nebudu bavit, no pak je to ztracený případ. Ale pokud ta protistrana je schopná si sednout, takže si spíš myslím, že zbytečný předsudky, že opravdu s některýma lidma se zkrátka nedá vyjít, musí se s nima vyběhnout, to je normální. Ale že v drtivé většině si myslím, že svět by se stal daleko lepším, když už to takhle mám teda vznosně říct, pokud by lidi začali přemýšlet, kde ta jejich spolupráce může být užitečná. Tak a ještě o vývoji světa se ptal Michal, jak si myslíte, že se ten svět bude, teď mám na mysli s tím koronáčem. Opět použiju jeden případ, víte, jak s koronáčem, no, podívejme se na historii španělské chřipky, měl by mě poslouchat i můj otec, kterého tímto zdravím, tak jsme se bavili o španělské chřipce, přišla, byly vlny, odešla. Tak já si myslím, že tohleto odejde úplně stejným způsobem. Pro pánů profesorů máme hromady. Přiznám se, že já jsem si vybral pana profesora Berana, každý si může najít, co hlásá, a že vývoj světa, samozřejmě, nemyslím si, že svět bude úplně stejný, jako byl. Mnoho lidí bude muset změnit zaměstnání. Čím dřív na to přijdou, že ta jejich profese je mrtvá, tím lépe. Já už tedy můžu kázat, já už nepracuju, já jsem v předčasné penzi, takže mě se mluví, jak se říká. Ale zase zkrátka a dobře nějakým způsobem se svět bude konzolidovat. Nemyslím si, že se vrátíme k tomu, co tady bylo. Já jsem přesvědčený taky o tom, že svět už nebude nikdy takový, jako byl před koronavirem. A když jste mluvil o té španělské chřipce, tak tam byly taky dvě velké vlny. Ale dohromady za těma dvěma velkýma vlnama bylo, ono to není přesně spočítané, ale vědci tam říkají 60 až 100 milionů mrtvých. On to nikdo pořádně nespočítal. Neví. Ale když už jsme u toho, víte, errare humanum est, teď mě to napadlo, chybovatí je lidské. Nejsem vzdělanec a neumím latinu tímto. Nechci se dělat lepším, ale podívejte, když kdysi se prezidentem stal Barack Obama, tak jsem Američance, pro kterou jsem pracoval, byla to neuropsycholožka, opravdu skvělá paní, už je mrtvá, tak jsem jí říkal, myslím si, že svět má šanci se stát lepším. Bral jsem Obamu jako člověka, který si líp bude rozumět s lidma, který jsou blíže jeho rasy. No a vidíte, on rozpoutal nejvíc válek v celé historii. Sedm. Takže můžu se plést naprosto normálně, jen tady takhle filozofuju. Tak máme tady telefonát, tak ho vezmeme. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, Koutek, slyšíme. Tak můžete povídat. No tak tohle to je překvapení.
Takže vážení posluchači, v tuto chvíli máme na můstku kompletní službu zralou k obsluze námořní lodi nebo k vedení námořní lodi, takzvanou vachtu. Poslední vachtu, Milane, já tě zdravím, my jsme spolu asi 23 let nemluvili, já jsem to schválně takhle nechal, viď. Takže my jsme tvořili na lodi Svitava, kterou jsem tady zmínil v té obrovské bouři, tak jsme vlastně sloužili strážní důstojník, já jsem tam dělal druhýho palubního a s Milanem jsme dělali vachtu od půlnoci do 4 do rána, odpoledne do 4. Co k tomu můžeš říct, Milane, pověz. No, když jsi připomněl tu bouři na té Svitavě, tak samozřejmě nikdy nezapomenu na to, co to všechno obnášelo. A co mi utkvělo opravdu v paměti, byl ten záchranný nafukovací vod, který jsme ve dvou lidech uklidili do nástavby. A druhý den nebo třetí po štormu, kdy jsme ho chtěli dát na místo, tak vlastně celá palubní posádka nebyla schopná ho z té nástavby dostat. Milane, já si na ten vor docela dobře vzpomínám a někdo měl rozmáčknutý prst, už nevím, kdo to byl. Člověče, to teďkon taky nejsem si jistý. Mám jako takovou možnost, ale ono tam takových těch drobných úrazů bylo víc po tom štormu. Ano, utržený lodní schody, pamatuješ? Jedna jediná vlna, 3-tunový schody šly na dno Atlantiku. Asi tak. Nejlepší bylo vždycky ráno rozednění a teď jsme čekali, co na té palubě bude zase chybět. Chyběly schody najednou. Myslím, že na levý straně někdo přišel hlásit, že nemáme 3-tunovou gangway. Jo? To jsou lodní schody do přístavu, aby všichni věděli. Byli uklizený do takzvaného velkého magazínu, což se myslí jako do moře, byly požární skříňky. Jestli si pamatuješ, to ten totálně vymetený bak, čili dílnu na přídi, jak byla krásně obroušená a překlišky byly na kaši a motory na kousky. Jo, jo. Já si pamatuju, že vlastně tam jsme chytali hlavně na zádi lana, vlny nám brali na zádi lana, což si u takhle velký lodi, jako jsem to zažil asi jenom jednou. A že jsme to chytali, protože jsme měli strach, že se nebudeme mít v tom Baltimoru vlastně čím uvázat. Ty lana si pamatuju taky, že jste tam byli. To byla opravdu teda velikánská paráda. A ještě jenom tak ti řeknu, nevím, jestli si to pamatuješ, tenkrát, když jsme měli každý z důstojníků napsat, co si o té lodi myslíme, tak ona byla tak divně posvařovaná od těch Rumunů. A já jsem napsal, že ty sváry vypadají děsivě a že mám strach o pevnost té lodi. To jsem se opět teda šíleně mýlil, protože ku podivu, i když to byla práce šílená na pohled, tak ta loď ku podivu teda nedošla k rozložení na prvočinitele. No já, jestli si pamatuju, tak vlastně my jsme tenkrát z toho Lamanče s tím nákladem vyjeli dvě lodě ze stejným. Mm-hmm. A že vlastně teprve potom s odstupem doby jsme se dozvěděli, že vlastně tu druhou loď s těma kolejnicema starýma, že ji vůbec nenašli. Tak to ani nevím, tenhle ten smutný příběh. To ani nevíš. Ale víš, kdo za tu bouři může? No, vím, že se to říkalo o někom z lodi, o naší. Ano, já za to můžu. A víš, čeho jsem se dopustil? Jestli si pamatuješ, tam měli dva mladí kluci, asi 18-20, měli tam svoje přítelkyně zhruba stejného věku. A tenkrát mě ty kluci přišli říct, prosím tě, těm holkám je blbě, to jsi mě právě tím Lamanšem připomněl, my tě tam přivedeme a ty jim řekne, že horší už to bejt nemůže, že to je tak nejhorší. A já jsem šel, abych ty slečny uklidnil, protože jim bylo špatně, jak jsem jim říkal, holky, to už je tak nejhorší, co tak na tom moři může být. A možná, že mě to master kapitán tohleto dneska ještě neodpustí, co jsem spáchal, protože něco tak strašného i on přiznal, že možná v životě neviděl. Jestli si pamatuješ, odhadovali jsme ty vlny tak na 32 metrů. Souhlasíš? Souhlasím s tím, že opravdu tyhle ty velké lodě, když to má kolem 200 metrů a začnou kopírovat ty vlny, že to jede dolů a pak zase po té vlně nahoru, tak to samo o sobě už mluví za všechno asi. Takže jak to, že se ta loď nepřelomí v polovině?
že když jede nahoru, tak přece se dostane a ta příč činí nahoře. Pověz, Milane, to je otázka na tebe. No, tak já spíš si myslím, že to je o konstrukci plavidla, že jo, ale je fakt, že je konstruovaná tak, aby vlastně ta loď se zlomila, i když bude mít pod přídí a pod zádí vlnu a uprostřed nic nebude. A zrovna tak opačně, když bude pod středem lodi vlna a špička a záď, vlastně teda příď a záď bude v luftě, no. Takže se taky nezlomí, jo, i když je naložená nebo prázdná. Tak. Ale dělá se to, vlastně byla taková dobrá námořnická praxe, tak. Že se vlastně na vlnách jezdilo jakoby jako úhlopříčně, že prostě tím trakem, no, že prostě se najíždí šikmo na vlnu, ne kolmo, a ta loď tolik netrpí a to prostě... Ale byli zase kapitáni, který prostě standard, jako opravdu drželi ten kurz za každou cenu, i kdyby ta loď prostě se měla rozlámat. Ty asi, Láďo, víš, o kom mluvím. Víš? Naprosto dokonale, Milane, ale já jsem jména, jako oni už jsou mrtví a říkám. Jo, o mrtvých jenom vždycky, ano. A nemusíme, ano. Ale ty jména, prosím tě, ne. Ne, já vím naprosto přesně, o kom mluvíš. No, proč jsem se ptal na ty lodi? Já jsem viděl nedávno takový video, přijímá ten tanker velikánský, tak ten právě se rozlomil na půlku v nějaké bouřce. No, to se rozlomí opravdu, to já jsem od Milana chtěl slyšet právě jak na ty vlny výjížděli, proto jsem říkal, že to je dotaz na něj, protože on tam dělal toho, kdo stál u kormidla a věděl, jak to má prostě na tu vlnu vyjet a jak má z té vlny sjet, aby ta loď co nejmín trpěla. A za tu první část otázky, kterou jsem od tebe ani nečekal, nebo jsem ti nechtěl takhle položit, tak máš naprosto jasnou jedničku, kdybych učil na námořní škole, jo, protože to bylo naprosto přesně řečeno. Díky, to člověka potěší i v mém věku. My ho máme tak zhruba stejnej, viď? Asi tak. A to byla největší bouřka, co jste zažili? 32 metrů vlny, to snad ani není možný. Já větší nezažil. Já jsem asi větší taky nezažil. Zažil jsem jako jiný bouřce. Ono jako říct, že každá bouřce je stejná, to se asi nedá. Každá má nějaké svoje takové zvláštnosti a tohle to byla opravdu taková jako asi nejděsivější. A co ty slečny? Člověk... To možná budeš vědět, ty už jsem se radši potom nestaral. Staral jsem se o to, aby jsme nějakým... Já si ještě vzpomínám na jednu veselou historku. Když jsme se ptali potom kapitána, nebo někdo se ho ptal, tak říkal, že není si jistý, jestli nezažil větší bouři nebo s většíma vlnama, ale zaručeně, pokud teda si pamatuju dobře jeho slova, tak říkal, že to byla nejdelší, kterou kdy zažil. Nejdelší takováhle hrozná. A pamatuju si ještě na jednu veselou příhodu, kdy nám to totálně orvalo GPSky. Dneska má každý GPSku v telefonu, tenkrát nebyla. A já si pamatuju, jak jsem stál na křídle takhle, tam na mě lítaly ty vlny a se sextantem jsem měřil hvězdy. To byla velice, velice příjemná zábava tenkrát. To směl, že ti skáču do seči asi jenom chvilku, protože vlastně to máš pravdu, tam byly ty laminátové střížky, to každý zná, na těch křídlech, že jo, u můstku. A vystrčili jsme teda tu příč z toho lamanče, přišel první poryv a ty střížky si vzal sebou i s anténama. Ano, ano. A vlastně potom, tam je fakt, že to bylo nejdelší, protože bylo furt zataženo, takže... Hvězdy ty byly vidět opravdu velice minimálně. Podle slunce se navigovat taky nedalo. Ne. To vidět taky nebylo. Takže jsme se připodobňovali k řeckým lodím, který když jeli na moři kolem jiný lodi, tak se ptali, kde jsou. No, podívej se, my jsme to v podstatě udělali taky, když ti to prozradím dneska. Já jsem tam tenkrát spáchal tu astronomickou pozici, identifikoval jsem ty hvězdy, až teprve, když jsem to změřil, prostě byla hvězda, znal jsem azimut, znal jsem čas, výšku. Zidentifikoval jsem to a udělal jsem polohu a byli jsme někde 30 mil podle mě od toho, než jako jsme měli spočítaný z rychlosti a směru, čili rychlost a kurz. A v zápětí na to
bylo na to koukáno tak trošičku, jako je to možný, jo, přirozeně, já jsem taky se za to nemohl postavit. Nemohl jsem se za to, ano, děkuji. Nemohl jsem se za to postavit, ale v zápětí jsme opravdu potkali loď a ta moje poloha, na to jsem dodnes takové jako trošičku pyšnej, se, nevím už kolik plus mínus, ale nebyla blbá. Jo? Byla opravdu, že jsem, nebylo to to, ta stará historka, jak dělá ten starý první důstojník polohu a dělá to ten kadet a ten kadet rozechvělým prstem ukáže na mapě, kde jsou a ten stařičkej čív, ten první důstojník říká, kadete, smekněte, právě vyjíždíme do Týnského chrámu. Jo. Tak takhle jsem to, takhle jsem to neudělal. To je dobrý, jo. To jsi neznal? Ne, ne, to slyším prvně, no. To bylo od jednoho čífa tohleto, když jsem ještě dělal kadeta. Dobrý tohle. Tak jo, pánové, povídáte si hezky, já vám děkuju, že jste zavolal a já se vás zeptám, pane Kohoutku, na takovou věc, kterou se ptají většinou lidi. Jestli pak byla pravda, jak to se říká, že námořník měl v každém přístavu ženskou? To je opravdu otázka na tělo a myslím si, že to možná platilo o těch námořnících, kteří vlastně jezdili na těch dřevěných lodích a dostali se do toho přístavu opravdu, já nevím, jednou třeba za čtvrt roku nebo za půl roku, tak pak jako, a ta loď tam stála dlouho, samozřejmě. Tak to asi bylo možný, ale v té moderní době si myslím, že to asi moc reálný není, protože ty postoje v těch přístavech se už léta počítají ne na dny, ale na hodiny. A v těchto těch hodinách, když už jsou to dny, tak je se jedná o jeden, o dva. A v této době vlastně se ta loď musí vybavit palivem, musí se vybavit proviantem, musí se nabrat voda, musí se odevzdat odpadky, do toho se musí odevzdat kalový vody, jo. Prostě těch věcí kolem zásobení té lodi je tolik, že opravdu, jestli se někdo dostane na 2-3 hodiny ven, aby si šel koupit zubní pastu nebo krém na holení, tak asi v tomhle tom opravdu se těžko dá říct, že je to standard, že by měl v každém přístavu ženskou. No jo, ty už vlastně mluvíš o době, kdy tam bylo nějakých 18 lidí, že by jsme začínali ještě, kdy nás tam bylo 35 klidně a více, ano. Ale nevím, ano, na kolik jste nakonec skončili, kolik bylo na takový obrovský lodi nakonec lidí, 16 nebo 18? Hele, my jsme vzhledem k tomu, že jsme byli speciální loď, já jsem jezdil teď poslední roky vlastně s tím tekutým kaolínem, takže tam bylo pár lidí jako navíc, takže nás jezdilo kolem 20, plus minus 2. To super. Jo. Takže 18, 20, 21 lidí, podle toho, no. Takže... Ještě se chci zeptat, jak dlouho jste byli nejdýl na moři, když jste říkal, že to je teďka rychlý? Jak dlouho? Oba dva pánové, jak dlouho jste... Jako, jedná se o plavbu nebo délku nalodění? Bez nebo... přístavu, když jste opravdu jenom pluli bez na moři. Bez přístavu, já si myslím, že to bylo kolem 3 neděl asi tak. To se jelo většinou, nejdelší přejezdy byly přes Pacifik a jezdilo se vlastně tam z toho Japonska do těch států nebo do Kanady. A podle toho, kam se jelo, tak se to pohybovalo kolem těch 3 neděl. No. Takže 3 neděle jste viděli jenom vodu. Já tě, Milane, malinko, ano. Já si tě tady malinko dovolím opravit, i když loďmistr samozřejmě se respektuje vždycky, ale ještě ze mě tak trošku mluví ten druhý oficír, kdy jsem prostě ty cesty plánoval. Milane, bylo to 28 dní přes Pacifik. 28. A nebo když jsme jezdili z Indie do Suezu, tak dokonce do Indie to trvalo 31, ale tam teda je to s tím, že jsme stáli v Suezu. A zpátky 28, ale přes Pacifik. Co já jsem měl někde spočítanou tenkrát Vítkovice, tak to bylo 28 dní, Milan. Tak se omlouvám. Nic neomlouvej. Ne, to je v pořádku. Jak rychle jezdili ty lodi?
Ještě jednou, já jsem teď... Jak rychle jezdili ty lodě? Kolik uzlů dělali ty lodě obchodní, co se na nich jezdili? Tak ono samozřejmě záleží na počasích, na proudech, na to, že Láďa si věděl líp, ale tak asi se to pohybovalo tak běžně kolem těch 15 uzlů asi. Od 12 do 15. No, takový ten standard. Těch 15 myslím asi max. No, záleželo, kolik si přál ten nájemce, jak to spěchalo ten náklad a kolik byl ochoten platit za palivo. To sedí velice přesně. Teďka v poslední době lodi neradi plují samostatně okolo somálských břehů, kudy pirátům. Jezdí tam dokonce s nima vojenský doprovody. Zažili jste někdy za vaší éry piráty? No, já jsem zaplať pambu zažil jenom takový jako spíš ty loupeživý lodičky, který nás prostě přepadly a s mačetama vyhrožovali, aby jsme nechodili na palubu, a vzhledem k tomu, že tam nic jiného nebylo, tak si usekli kus lana a zase odešli, takže tohle jsem zažil jako jediný a jsem rád, že opravdu zůstalo jenom u tohohle toho. Vůbec netoužím po setkání s těma pirátama somálského kalibru. Teda, no, Milane, já jsem mluvil s jedním Polákem námořníkem, který se mě, když už jsem pak jezdil u Noru, tak se mě asi 3x nebo 5x snažil vysvětlit nebo povídat mě o pirátském zajetí. On byl zajatý. Vždycky se rozklepal a nechal toho. A pak mám jednoho kolegu ze školy námořní, který byl těma somálskýma pirátama zajat, ale nikdy o tom nemluví. Já si myslím. Já jsem to nezažil, že jo, tam se dělalo tenkrát v Malacký úžině, dělali jsme nějaké opatření, jestli si pamatuješ, v Abidžánu. Ano, dělali se. No, ale to všechno zůstalo, že jsme chodili někde se sekerama u pasu, požární hadice byly připraveny. Takže já jsem ani to vyhrožování těma mačetama, jak ty říkáš, nezažil, proto jsem mlčel a čekal jsem, co řekneš, ty jsi jezdil daleko díl, takže jsi zažil tu hrůznější dobu. Tak a teďka poslední otázka na pana Kohoutka i na vás, protože musíme se tak věnovat SMS-kám. Nejkrásnější zážitek na moři, pánové. Když jsme se bavili o ty bouřce, tak nejkrásnější zážitek. To myslíte přímo na moři nebo i přístavy? Já myslím na moři. Aha, dobře. Povídej. No, ty jsi hezky mentor. Ale ne, no tak... Jako nejkrásnější zážitek na moři. No, nejkrásnější zážitek na moři pro mě byl, když jsem si mohl stoupnout za kormidlo a nebyla ta voda extra klidná, aby to taky mělo cenu tam stát, že jo? A když člověk pod sebou cítil prostě těch x tisíc tun železa a ono to železo poslouchá na to, jak člověk zatočí, že jo? To je samozřejmě těžko popsatelný zážitek někomu, kdo to nezažil. Že? Ano, to je jasně. Já jsem tě, Milane, nepodrazil. Já jsem bral ještě, to byl dotaz, protože já jsem jezdil ještě na školní námořní plachetnici, víš, takže to se týká i tohohle. Aha. Jo, takže to se netýká potom té profese. Já, co vám řeknu, tak já jsem byl takový fanatik do astronavigace, takže pro mě bylo nejkrásnější, když jsem mohl jít, byl někde nějaký ostrov, kde jsem mohl z radaru si udělat polohu přesnou, a pak jsem šel a udělal jsem si hvězdy a zjistil jsem, jo, testoval jsem si, čili takový ty vachty, kdy bývalo krásný nebe, třeba svítil měsíc a já jsem testoval něco, co nám říkali ty profesoři v tom, a já jsem si to mohl ověřovat. Takže to byly, prostě pro mě byla velice jako příjemná tahle ta astronavigace, takže když jsem mohl, tak jsem se tomu takhle občas věnoval, i když jsem nemusel třeba. Já proč se na to ptám, protože já brzo ráno stávám a když jsme jezdili ještě na dovolené, tak jsem brzo stál, byli jsme v Chorvatsku naproti Korčule přes ten záliv a já jsem přišel na tu pláž a protože bylo 6 hodin, tak všichni spali ještě v tom hotelu, protože tam do 2 hodin jásali. A to, ten záliv, to moře, bylo jak tálinský rybník. A to slunce vycházelo a ozařovalo ty zdi, ty korčuly. Já jsem tam seděl na tom břehu
A to bylo něco tak nádherného, že jsem potom druhý den zbudil ženu. A si říkám, pojď se podívat, to je taková nádhera. Tak jsme se šli podívat, tam říká, jo, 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 to je nádhera, ale podívej se, tamhle plave žralok. A on to byl malinký teda, jo, ale byl tam kousek od břehu, co jsme se koupali, tak tam, jestli byl metrový, jo, ale ta zahnutá vrchní ploutev tam byla. Takže to byl můj druhý takový krásný zážitek. Nesežral nás. Já jsem byl kdysi se záchranným člunem na Rudém moři spouštěný na hřbet, asi tak odhaduju 4-metrovýho kladivouna. Tenkrát... Prej kladivouně na lidi nejdou. No vidíte, to já s něho měl tenkrát hroznou. Já taky. Na velkým bradlovým útesu. Tam říkali, že kladivouni nejdou na lidi. A já jsem tomu instruktorovi říkal, no jo, to říkáte vy, ale ví to ten žalok? Je fakt, že jsme zastavili jednou na cvičnej poplach na Atlantiku a když jsme vytáhli člun, tak připlaval takovýhle kladivoun s těma, jak se jim říkalo, s těma pilotama. No, ano, ano, ano. A taky tak se mu začalo házet všecko možný, když teda došly zbytky z kuchyně, tak se tam někdo hodil lahev od piva, to tak tu zblajznul taky, tak, plechovku taky, a říkal jsem si, silně pochybuju, že ten žralok pozná, že jsem člověk, když tam spadnu a mě si teda nekousne. No právě, sežere všechno. No, já k tomu ještě dodám jednu maličko, když už to takhle řekl, tak jsi mě nahrál na to, že to jsem byl tenkrát poprvé jako třetí důstojník, mě dali jako velitele člunu. A teďka všichni z té lodi říkali, hele, tamhle je. A teďka mu tam házeli taky z paluby nějaký zbytky jídla a všichni v tom záchranném člunu se začali taky teda nahýbat. Samozřejmě jsem se to snažil rovnat, ale pak jsem měl u kapitána neskutečný průšvih, že jsem si nezvládl lidi. A námořníkům se ještě nepodařilo odháknout oba dva háky najednou na přídi na zádi. Tož jako není jejich kritika, to se může stát. No jak jsme si trošku poskákali na tom hřbetě a já jsem pak šel na kobereček za celý ten průšvih. Tak pánové, díky vám za povídání. My se teďka vrátíme k těm SMS-kám našich posluchačů dotazům. Děkuju za zavolání a přeju všechno dobré. Měj se. Já vám taky krásný zbytek večera. Vám taky. Naschledanou. Ahoj Milane. Takže to bylo povídání dvou mořských vlků. A my se teď podíváme na další dotazy. Tedy, zdravím do studia. Pane Štádler, jaký názor máte na covidové šílenství? Co nouzový stav, který nám chtějí zase zítra prodloužit? Jak myslíte, že to zítra dopadne? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hana z Jižních Čech. Víte, my námořníci nevíme úplně všechno. Já ani nevím, že nám to zítra mají protáhnout, protože, jak jsem říkal, žiju už trochu penzistický život, ale přiznám se vás, že v zájmu svého přežití jsem byl včera na lezecké stěně, neřeknu na které, a ve středu jdu zase. Takže já tomu říkám takhle, já to nezlehčuju, v žádném případě to nezlehčuju, ale víte, pokud se podívám do nějakého marketu, tak my na té lezecké stěně jsme 10 metrů od sebe. A to nám zakazujou, takže beru to jako totální chaos. Jedna věc, když to začalo na jaře, když chcete tohleto vědět, tak aniž bych, přiznám se, tuhletu vládu a celou tuhletu garnituru měl rád, tak jsem všem říkal jednu věc. Neblázněte lidi, nemáme je rádi, ale na moři kapitána uprostřed bouře nevyměníš, musíme vzat toho, co byl. Přirozeně, pokud měli čas na nějaké skonzolidování a vidím tyhle ty zmatky, no tak si nedovedu představit, že takhle by někdo mohl řídit námořní loď, to by šla ke dnu. Navíc by přišla bouřka. No to už vůbec ne, to by nemohla přežít. Takže já si myslím, že to je, že tak, jak je to koncipované, je to nesmysl, lidi to dodržovat nebudou a tady opravdu záleží na zodpovědnosti a přístupu každého jedince, jak říkám, chodím na lezeckou stěnu, nechlubím se s tím, klidně to ale říkám, neřeknu samozřejmě na kterou. Nějakým způsobem se to legalizuje, jako se všechno legalizuje a stojíme, je nás tam omezený počet, stojíme od sebe 10 metrů, ale pokud se nebudu hýbat, tak nezemřu na covid, ale ani s covidem, ale zemřu na cukrovku. Tak a já řeknu ještě jednu věc důležitou. On ten nouzový stav se prodlužuje ne kvůli tomu, že by se to účinně
bojovalo proti té nákaze. Podívejte se, Izrael má mnohem tvrdší ten lockdown, než máme my, a má tam nesiné stejné, tak možná vyšší promoření, teda vyšší nemocnost, takže to evidentně nefunguje, tyhle ty lockdowny. Ty jsou tady ten nouzový stav proto, že po dobu nouzového stavu si může vláda uzavírat obchody bez výběrových řízení, bez kontroly sněmovny, bez kontroly nákladů a výše nákladů, jak chce. Proto se mohli koupit za šílené peníze v podstatě špatné roušky od Číňanů. Víte, proto chtějí ten nouzový stav hlavně. Taky si myslím, že v tom bude biznis jako ve všem. Ano. Pokud chcete znát můj názor, tak já jsem někoho jsem se chytit chtěl. A nakonec, když jsem všechno proštudoval, tak jsem zastánce pana profesora Berana. Přirozeně, když řeknu neskromně, i on se může mýlit, on to taky ví, protože to je zaručeně pán, který rozumí své profesi. Ale když se podíváte na všechny jeho analýzy, stačí si dát profesor Beran COVID a zjistíte, co všechno vyzkoušel. A já jsem jednal úplně stejně. Když už jsme teda u toho, tak on tam popisuje i nějaký léky, dají se velmi snadno koupit přes internetovou lékárnu v Polsku. Ano, Neosin. Neosin Forte se to jmenuje. Koupíte to v internetových lékárnách v Polsku, zhruba za 3 dny to máte doma. Takže já nikomu nic nemůžu doporučovat, ordinovat, není to moje profese, ale říkám, jenom konstatuju to, že jsem se... něco jsem chtěl vzít za svý a já jsem si vybral pana profesora Berana. Jestli to bylo dobře nebo špatně, jsem přesvědčen, že dobře. Já jsem taky přesvědčen, že dobře. Další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Chci se zeptat pana Stadlera, jestli znal kapitána Bednaříka. Chodila jsem s jeho dcerou na gympl. Záviděli jsme jí, když půla statníkem na 3 měsíce do Brazílie v době, kdy jsme mohli maximálně do Jugoslávie. Jinak vyprávění je moc zajímavé. Zdraví Magda z Prahy. Pana kapitána Bednaříka samozřejmě znám to jméno velice dobře, ale s kapitánem Bednaříkem jsem nikdy neměl, myslím, že jsem ho ani nikdy neviděl. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Moc by mě zajímalo, jak byste se tvářil dneska, kdybyste dělal kapitána a musel byste poslouchat nesmyslné rozkazy od svých chlebodárců s tím, že byste musel vozit zboží do států, které bojují proti nám, například do Arábie. Tak podívejte. Ptá se posluchač Martin z Prahy. Já jsem se do této pozice nikdy nedostal, ovšem pánům kapitánům jsem mnohokrát nezáviděl. A řeknu vám, což o to. To je určitá profesionalita. Co jsme si mysleli o panu plukovníku Kadáfím, když jsme mu tam vozili houfnice? Co jsme si mysleli o Sadámovi Husajnovi, když jsme mu tam vozili vojenský materiál? Něco jsme si tenkrát mysleli, rádi jsme je neměli, ale na tohle to jsem nikdy neměl vliv. Řeknu vám konkrétní případ, co je pro námořníka daleko horší. Když jsem dělal tedy čífa zástupce velitele lodi, tak jsme se z ústředí jedné společnosti norské dozvěděli, že máme jet kolem Shetlandských ostrovů a ta loď měla maximální rychlost po vodě, při klidným počasí, asi 9,5 uzle. A to ústředí nás chtělo poslat kolem ostrovů, kde jsou proudy 6 uzlů a více. Čili zbylo nám, pokud by začal nás snášet proud. A nebo foukat proti vítr. Tak bychom měli, jenom když si to odečtete od sebe, 9,5 minus 6, 3,5. A věděli jsme velmi dobře s tím kapitánem, že 3,5 uzle nás klidně ponese někam vítr. Čili my jsme oba dva velmi dobře věděli, že pokud by nás chytl velký vítr a zároveň proud, tak nám ta rychlost 9,5 uzle nebude stačit na to, aby jsme nestroskotali. Tohle byly nejstrašnější rozhodnutí. Nejstrašnější rozhodnutí v Liverpoolu, kde byly komory, kde opravdu ono vjet do plavební komory, já jsem tam trošku tomu kapitánovi pomáhal, se přiznám, protože jsem měl velice dobrou praxi s tímto typem lodí z řeky. A on to byl Polák a velice rozumnej kapitán.
Takže tenkrát jsme se nějakým způsobem domluvili, že se teda vzbouříme, protože to na něj bylo trošičku moc, aby nás poslali. Tohle byly ty nejhorší rozhodnutí. Když vám do toho povídali lidi, kteří někde vyšli, někde něco, čemu možná rozuměli, ale nedovedli si spočítat, že jo, kolik je 9,5 minus 6 plus vítr. Neměli tu vůbec znalost z toho jedna z toho moře. Nebo vás poslali z lodí, která patřila tady někde na kanály mezi Anglií a Holandskem a poslali vás přes Biskajský záliv. A tam teda já vám to okořením jednou historkou, bylo to na Štědrý den. Byl Štědrý den a za mnou přišla posádka a říkala, no, byli to všechno Poláci, a říkají, no, Vládek, urob což, teď máme vigilie a by tady za to němi. A já říkám, no, to by musel rozhodnout kapitán, běž za kapitánem a řekni mu, že tady se schováme za ostrov. No a já jsem věděl, i když to byl rozumný kapitán, byl to cholerik, že bezpečně to chytnu hrozným způsobem. Tak jsem za ním šel a tlumočil jsem mu, jestli by teda se nedalo zajet za ostrov. Samozřejmě koupil jsem to teda na plnou palbou, až já jednou budu kapitánem, ať si rozhoduju, o čem chci, jenže on to byl cholerik, takže se prošel třikrát tam a zpátky. Pak se na mě podíval a říká, Vladek, víš co, já už špatně vidím, tak si dej někoho za kormidlo, jestli máš odvahu, ono se smrákalo. A zavel, kdy teda má ten námořník otočit to kormidlo, to, co říkal Milan. No a teďka já jsem samozřejmě to musel udělat tak, protože to mělo strašně slabý motor, aby jsme se nepostavili někde blbě proti vlnám a neskontrol. No, podařil se ten manévr a dneska to můžu říct. Když jsme tam zakotvili, byl to potom strašně krásný Štědrý večer, tak ten kapitán přišel na můstek, vzal lodní deník. To, co jsem tam napsal, vyrval ty stránky. On je vytrhl. Já jsem koukal. To se ale nesmí. No samozřejmě, že ne. Jsou číslovaný. Jistě, že byly a svázaný jsou a zapečetěný. A já říkám, pane kapitáne, a říká, nic mě neříkej, tady napiš novou verzi a vykašli se na to. Ten lodní deník, pokud někde existuje, tak ta loď se utopila, takže ta je někde na dně moře. Ale ty stránky vytržený z toho lodního deníku mám dodnes doma. Tak to si ne proto, abych toho kapitána potopil, ale jako takovej suvenýr. Takže podíváme se... To jsou nejhorší rozhodnutí, víte? Jasně. Tak teď se podíváme, jestli nám nepřišel další dotaz. Zatím nepřišel. Tak se vás zeptám já. Říká se taky o tom, že námořníci se, když se plavějí, říkalo se to o těch plachtech, na těch plachetnicích, takže když nefouká vítr, tak se nudili a nechávali se tetovat. Já jsem na vás koukal a vy tetované nejste. Ne, nikde. Vy jste vůbec námořník. Občas o tom taky začínám někdy pochybovat. Už je to strašně dávno, co jsem... Nechávali se tetovat námořníci takovou? Že by se to někde na lodích dělo, nevím o tom. To je teďka moda posledních let. Asi to bude, ale že by jsme někde, že by byl někdo jako soukromý tatér, možná, že to bylo, spíš si dávali různě kroužky do uší, ale nepamatuju si, že by tohle bylo. Potom se to právě... Další takové, co by mě zajímalo... Nemáme... Počkejte, máme tady něco? Ne, nemáme... Já hrozně miluju plachetní lodi. Plachetní lodě, pane kapitáne. Ty Clipper, pětistěšníkový, nádherný lodě. Jezdil jsi někdy na plachetnici takový? Jezdil jsem na Daru po moře na školní plachetnici a bylo to velice hezký. Já bych vám za chvilku popovídal dál. Takže vydržte, vážení přátelé, protože pan kapitáci musí odskočit. Tak já se jenom zmíním o příštím zítřejším pořadu, protože už se nám blíží konec. My budeme zítra tady mít opět téměř po měsíci hodně zmačknout. Já se omlouvám, vydržte chvilku. Tak, jsem tady zpátky, takže my tady zítra budeme mít hosty pány biskupy. Vy, kdo posloucháte pány biskupy, tak si to nenechte ujít,
protože se budeme bavit opravdu o závažných záležitostech, a to o záležitostech, které v podstatě znamenají konec katolické církve, jak ji známe po celá staletí. Takže to bude až zítra. Tak. A ještě, co bych vám řekl, než se vrátí pan kapitán, i když on to nemá rád, tak máme v plánu, jo, to jsem chtěl říct, pokud, vážení přátelé, protože máme konec ledna, se blíží a je potřeba si zajišťovat eventuální pronájem restaurace Na dobré, tak se chystám, protože restaurace Na dobré i přes lockdown funguje, vaří tam, ale vydávají z toho okénka. Takže já se tam chystám příští týden zajet a s paní vedoucí se domluvit, pokud by na květen zase, pokud by tedy zase nebyl ten lockdown. Já věřím, že snad už nebude. Tak počítám s tím, že bychom mohli tu druhou sobotu v květnu nebo třetí podle toho času to tam zase udělat, to naše setkání. Tak, pan kapitán je tady a já tady mám dotaz od posluchačky Zuzany, která se ptala, já jsem si to tady přečetl, jak se vám líbilo, když jste vylez na kopec, tak jak se vám líbil pohled dolů a jestli někdy jste v životě na těch kopcích trpěl závratí? No, to se týká mé lezecké kariéry. Ano, teďka na tu druhou. Ne, nikdy. Na Matterhornu jsem měl na každé straně 2,5 kilometru. Lezl jsem po hřebenu. Ale víte, je to takový zajímavý. Nerad se dívám v nějakým nákupním centru dolů z galerie do směrem na zem. Ne, že bych měl závratě, ale nemám ten pohled rád. Takže nic takového jsem neměl. V podstatě lezec se většinou soustředí na to, co má proti nohám, co má proti rukám, aby věděl, jak ten krok nejjednodušeji udělat. My jsme od přírody líní, nikdo nebude zhybovat, nikdo nebude dřepovat zbytečně, to stojí moc sil. A když jsem vylezl na kopec, no tak měl jsem z toho radost, ale víte, no tak díky empatii Míši, která mě dostala na Matterhorn, tak jsem tam byl ve 14.32 a když jsem se díval na obrázky, tak 3 minuty a šli jsme dolů. Odsud bylo nádherně vidět, takže člověk vidí opravdu ty úžasné kopce, ví, že stojí někde na nějakým hřebenu, který je namrzlej a že vlastně pod ním je převis dolů, když se podíváte do Červínia, tak tam máte 2 kilometry, koukáte takhle. Pokud mám kolem sebe sedák a lano, tak mě to nevadí. Nikdy jsem neměl podívat. Takže jste se teda na vrcholu moc nezdrželi. No, protože starý muž je vždycky pomalejší, takže na nějakýho moc toho nezbylo, na Mont Blancu to bylo malinko delší, ale víte, kdyby nám začal foukat vítr nebo přišla sněhová vánice, byli jsme tam poslední, no tak každý je radši potom rychle dole. Ví, že ta horší půlka ho čeká, to je ten sestup. Takže když 23. května 1953 vylezl Tenzing Norgay, Sherpa a pozdější Sir Edmund Hillary na Mont Everest, tak se tam zdrželi podstatně den, oni tam byli hodinu a půl. Tak co jsem se ptal? Dali tam ty vlajky, fotili se a pak tam byli, fotili se navzájem a pak tam seděli ještě. Ono je to asi tak. Já jsem se ptal jako našich předních horolezců, protože tím, že jsem dělal satelitní telefony, tak je znám ne téměř úplně všechny, ale znám jich strašně moc, mám od některých i podpisy. A oni mě, když jsem se jich ptal, jak dlouho třeba zůstali na těch 8000, tak jsem se dozvěděl třeba od Radka Jaroše, říkal, no někdy to bylo pár minut a někdy jsme tam třeba i hodinu seděli. No právě. Já jsem chtěl, aby mě z té 8000 zavolal, dokonce snad se o to jednou pokoušel, čili vytáhl těch 250 gramů nahoru, což je úžasná výkon. Ano. A jak kdy? Já jsem nikdy neměl příliš štěstí, abych se mohl na té hoře posadit a vždycky to bylo řádově několik minut. Tak, vážení přátelé, máme po 9. hodině.
Já panu Štálerovi děkuji, že vážil cestu k nám do studia a že jsme si tady mohli popovídat hlavně o tom, co mě zajímalo, a to je o té historii té československé námořní plavby. No a teď už se, pane Štálere, musíme rozloučit, protože nám se naplnil čas. Tak já vám přeju, aby se vám to lezení pořád dařilo a hlavně, abyste vylez na ten Elbrus. Aby se vám to podařilo. To je krásný přání, to je možná přání od toho pohádkového dědečka. Vynasnažím se a já posluchačům velice děkuju, pokud je to zaujalo, tak je potěšení na mé straně a přeju všem českým i slovenským, či československým námořníkům, jak jsme říkali, aby se jim dobře dařilo a aby jsme se ještě dlouho mohli scházet. Takže to byl pan, a teď to řeknu, námořní kapitán druhé třídy Vladimír Štádler. Takže výjimečně nebudu protestovat a poděkuju. Takže, vážení přátelé, my se s vámi, s panem Štádlerem loučíme, přejeme vám dobrou noc a krásné poslouchání dalších pořadů Svobodného rádia. Od nás ze studia to Beta, to je všechno a dobrou noc. Děkuji. Naschledanou.